Představuji vám obraz prolínání světů. On je třpitivý a magický zároveň. Ty třpitky nejsou vidět. Jsou pouze na těch zelených a fialových částech, což dává takový skřivej život tomu životu zelenému, fialovému. Je to trošku takové akvatické. A prolíná se to. Inspiruje se to vzájemně. Je to v harmonii, v souznění. Ta bytost křišťálově bílá. Nějaký živočik nádherný, který má svý kamarády tam nahoře. Je vidět, jak spolu souzní, jak jsou v jedné harmonii. A to všechno i na pozadí takové zemské hnědi a červeni. Takže tady máme všechny elementy v symbióze. A je to takové hladící, jemné, povznášející, nadnášející. Nechme se obejmout tou krásnou energií, která nás vyzdvihne do výšin ducha. Tak takhle se mi to nějak povedlo. Mluvím úplně spontánně, co mě napadne. A vám přeji také, abyste se nechali unášet svoji intuicí. Světy se prolínají a pravda je proměnlivá. Prolínání světů. Můj nový obraz. S Beethovenovou sonátou Moonlight. Měsíční svit.